Hlášení o výluce. Rychlík číslo 400 910 linky R12. Dopravce České dráhy ve směru Nezamyslice pravidelný odjezd 11 hodin 13 minut z důvodu výluky nejede. Vlak je mezi stanicemi Prostějov hlavní nádraží až Nezamyslice nahrazen náhradní autobusovou dopravou. Stanoviště autobusů je vlevo před nádražní budovou na stáních G a H. Předpokládaný odjezd 11 hodin 13 minut. Děkujeme za pochopení. Hlášení o výluce. Rychlík číslo 400 910 linky R12. Dopravce České dráhy ve směru Nezamyslice pravidelný odjezd 11 hodin 13 minut z důvodu výluky nejede. Vlak je mezi stanicemi Prostějov hlavní nádraží až Nezamyslice nahrazen náhradní autobusovou dopravou. Stanoviště autobusů je vlevo před nádražní budovou na stáních G a H. Předpokládaný odjezd 11 hodin 13 minut. Urychleně ukončete nástup, autobusy jsou připraveny k odjezdu. Děkujeme za pochopení. Na koleji číslo 2 nastupujte do osobního vlaku číslo 24 710 dopravce České dráhy ve směru Prostějov místní nádraží Kostelec na Hané, Ptení, Konice a Zbel pravidelný odjezd 11 hodin 32 minuty. Na koleji číslo 2 nastupujte do osobního vlaku číslo 24 710 dopravce České dráhy ve směru Prostějov místní nádraží Kostelec na Hané, Ptení, Konice a Zbel pravidelný odjezd 11 hodin 32 minuty. Na koleji číslo 2 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 24 710 dopravce České dráhy ve směru Prostějov místní nádraží Kostelec na Hané, Ptení, Konice a Zbel pravidelný odjezd 11 hodin 32 minuty. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Hlášení o výluce. Rychlík číslo 500 910 linky R12. Dopravce České dráhy ze směru Olomouc hlavní nádraží pravidelný příjezd 11 hodin 34 minuty z důvodu výluky nepřijede. Vlak je mezi stanicemi Olomouc hlavní nádraží až Prostějov hlavní nádraží nahrazen náhradní autobusovou dopravou. Autobus přijede vlevo před nádražní budovou na stání G a H. Předpokládaný příjezd 11 hodin 34 minuty a jízdu končí. Děkujeme za pochopení.